Vážená komise, dobrý den. Jmenuji se Anna Šťastná a dnes bych vám chtěla představit svoji středoškolskou odbornou činnost na téma vliv klimatických a agrotechnických faktorů na pěstování pšenice ozimem. Tuto téma jsem si vybrala, protože pšenice patří k nejpěstovanějším plodinám na světě. Problematika pěstování je obecně velmi složitá a já bych se tomuto tématu chtěla do budoucna více věnovat. Mým hlavním cílem bylo zhodnotit, jak konkrétní klimatické podmínky, vlastnosti půdy a agrotechnické postupy ovlivňují růst, vývoj a konečný výnos pšenice ozimé. Práce je rozdělená na dvě části. V teoretické části jsem popsala botanickou a ekologickou charakteristiku pšenice a poté jsem shrnula hlavní biotické a abiotické činitele, jako je například vliv teploty, srážek, ale také vliv zaplevelení anebo poškození od zvěře či vliv chorob. Dnes bych se ale více zaměřila na moji praktickou část, neboli na můj terénní výzkum a jeho výsledky. Praktická část probíhala na pozemcích rodinné firmy Statek Korce, kde jsem po celou dobu vegetace, tedy od 21.9.2024 do 23.7.2025, pravidelně docházela a fotodokumentovala a měřila vybraná stanoviště. Stanoviště jsem si vytyčila na polích s odrůdou LG Absalon. Veškerá stanoviště měla plochu přesně 1 metr čtvereční. Specifickým stanovištěm bylo stanoviště číslo 2. To totiž sloužilo jako kontrolní plocha. Při aplikaci postřiků jsem zde ručně zakrývala tuto plochu a tím rostliny rostly zcela bez chemické ochrany proti škůdcům, plevelům a chorobám. Rostliny jsem v červenci ručně sklidila, vymlátila a dále poslala na laboratorní měření pro zjištění pekařské kvality. Nyní bych se ráda vrhla na výsledky. Kvůli lehké písčité půdě a nedostatku vody stanoviště číslo 1 a rostliny na něm zakrněly. Byl to takový velký problém se zvěří, která velkou část stanoviště spásala. Proto celkový výnos stanoviště číslo 1 byl jen 141 gramů na metr čtvereční. Průměrná hodnota v České republice je 600 až 700 gramů na metr čtvereční a nadprůměrná je od 800 gramů. Takže toto stanoviště mělo opravdu kritický výnos. Zajímavé bylo stanoviště číslo 2, protože stanoviště bylo zcela bez chemických postřiků. Rostliny zde byly sice nejdelší a dosahovaly až 91 cm, ale kvůli velké konkurenci plevelů byl výnos malý, a to jen 590 gramů na metr čtvereční. Nejlépe vyšlo stanoviště číslo 3. Zde byly totiž ideální podmínky. Kvalitní půda, dostatečná vlhkost a vysoké procento živin. Proto zde byl nejvyšší počet odnoží rostlin, ale také nejvyšší hmotnost čistého zrna, a to 1100 gramů. Stanoviště číslo 4 mělo střední hodnoty, ale byl zde kriticky nízká kvalita zrna, a to nízký obsah dusíkatých látek a lep. Stanoviště bylo totiž u vysokého lesa a proto se docházelo k velké konkurenci o světlo, vodu a živiny. Posledním stanovištěm bylo stanoviště číslo 5. To mělo sice druhý nejvyšší teoretický výnos, ale bylo zde velmi nízké pádové číslo, a to jen 140 sekund. Průměrná hodnota je 250 až 300 sekund. Toto způsobilo, že toto ukazuje, velmi nízké pádové číslo ukazuje na zvýšenou enzymatickou aktivitu, což bylo způsobeno vyšší vlhkosti při zrání. A proto je zrno z tohoto stanoviště nepoužitelné pro pekařskou kvalitu. Zde můžeme vidět jenom shrnující tabulku.
opravdu můžeme vidět, že stanoviště číslo 2 a stanoviště číslo 3 vyšlo nejlépe z výsledků kvality zrna. Některé výsledky jsou nadprůměrné a naopak stanoviště číslo 1 a stanoviště číslo 4 vyšlo nejhůře. Na závěr bych ráda shrnula, že práce jasně prokázala, jak komplexní problematika pěstování pšenice je, a přestože jsem pokus prováděla jen s jednou odrůdou, a to odrůdu LG Absalon, byly jasně vidět, jak rozdíly v mikroklimatu, výživě a kvalitě půdy mají dopad na výnos pšenice. To je ode mě všechno. Ráda bych vám poděkovala za pozornost.